Ještě před začátkem videjka bych ti chtěl říct, že momentá zítra v sobotu 28.9. můžeš ušetřit 10% na mém e-shopu s merchem. Sleva se týká úplně totálně všeho, co tam momentá na tom e-shopu mám, takže stačí, když zadáš kód Vendaly a automaticky se ti odečte 10% z celkový ceny. Ale pozor, týká se to opravdu jenom jednoho dne, takže nezmeškej tu šanci. Nicméně teď už si ale užij videjko. Čus, jsem to Šibrejka a dneska to Šibrejko z Grady už po třetí s Kamubem. A ano, dobrý den. A zase začínáme tady krásně na začátku, kde mám tady zase tady musíme naházet ty Ender oči. Z toho důvodu, že mám tady teda prostě chtěli jsme to prostě zase uvést na začátek a udělat to celý dneska zase úplně totálně od začátku tu celou mapu. Jak to říct, prostě potřebujeme všechno to udělat v jednom videjku, chceme to v jednom videjku všechno udělat a Kabum zase leze úplně totálně do řítě. Kam se zase lezeš? Jak už, tady sbírám to maso. Přesně víme, jak to udělat. Přesně tak, víme právě plus minus co a jak udělat, psali jste nám hodně věcí, co máme dělat. Hlavně i tam máme že nějaký ty semínka, takže z toho papouška, že máme získat nějaký ty semínka. Ty semínka máme dát tomu papouškovi a on nám dá kód, takhle to jsem chtěl říct. Přesně tak. Nicméně my jsme tady měli hlavně Kabuma, který mu tam štěká pes, což je úžasné, ale v pohodě, nechci říkat, ale... Nás to zase nechce portnout. No já si taky říkám, že nás to nechce portnout, mám takový blbej, to je určitě kvůli tomu, že... To se dá jako to maso, jo? Maria, ne, to není ono tím, ale že spíš... Zase to bude buglí, podle mě. Buď to je buglí, nebo něco, prostě musíme to nějak lidi udělat. Dejte nám možná chviličku, než my to tady uděláme. My jsme samozřejmě, pokud se vám bude jako líbit. A chcete další pokračování ještě z Grady, pokud teda to dneska nedohrajeme, tak nezapomeňte hodit like, když tady bude klasicky 800 likeů, tak to bude vážně úžasný a natočíme ještě další díl. Sakra, co s tímhle tím tady máme sakra udělat, boha, nějak to musíme vyřešit. Přesně tak, my to vyřešíme. Chceš růži? To je dobrý. Okay. Jak to vyřeš, protože to... No. Dej tam tu mapu znovu. No bude to od začátku úplně tohoto, víš? Takže nějak, jo, to jít, ale... nějak to jít musí. Jmenuje se nám to buglo taky, ale... Furt to tady bliká černě do prdele, tam tu tam pěstí nebo něco, no. Dejte, fakt, kundovina. Já nevidím nic, do prdele, můžeš tam přesat chodit kretén, vole. Do prdele, vole, sem furt portuješ, vole. Můžeš do prdele přestat, já tady se snažím vyřešit, že tady ta babka, vole, to pošárná nefunguje. A ty mi tady potřebuješ furt portovat, a já taky asi deportuju. You need a different road, this is road bucket, but you think počkej, chvilku. A teď tam jde tam dozadu. Že nám to řekla. No, možná půjdu dozadu, ale třeba to půjde. Ty, nehejbej se. Jo, už. To mě to neportlo. Jo, teď. Portlo. Nice, už jsme teda konečně tady, takže paráda. Máme tady teda day 1, máme tady první den. Přesně tak, máme a... tady jo, a tady ta váze já furt nevím. Minule já jsem ji sebral, tentokrát ji furt zase ani minule jsem ji nemohl sebrat. Tady máme ten note, tady to jsme minule teda udělali a my teďko na začátku, co bychom měli asi udělat, to, že bychom měli získat právě tu zbraň. Což my už tak. Jsme věděli, jo, mám weapon case, teda, weapon klíč, teda co jsem chtěl říct, hele. Tady zase zvuky, já jsem sebral dva šipy, počkej, musíme tady to prozkoumat celý, hele, tady je ta kuše, jo? Hele, máme ji, mám. No, já mám ten klíč právě, dobrý. Chceš mi to zase hodit, nebo jo? Jo, na tady to máš. Až mi to hoď, kamo, to známe to. dobře, tady sem se můžeme dostat, tady to můžeme otevřít. Jo, a tam bude další tohleto, no. Počkej, mi to zase portlo někam. Oh, OK. Já a tady ten Teddy. To vím, že jste nám psali, že máme nějakýho medvídka dát, když tak... Slyším... Bouchají srdce. Slyšíš to taky? Ne, já furt slyším bouchají srdce, což je divný. Říkali jste nám, že máme dát... Medvídka máme dát prej někam nahoru do kolíbky, což v podstatě je taky novinka. Jo, to bude tady, no, podle mě, počkej, protože jsem to myslím, že jsem to viděl. Počkej. Jsem něco slyšel, Kabume. Jsem slyšel zavřený dveří, no. Já taky právě. Počkej, tady máme drover ještě, co tady najdem?
Nic. Já mám baterku, já jsem tam sám toho droveru vzal baterku, jo. No tu jsme taky ještě nepoužili, když to tak vezmeš. No, ta je do auta, tam mi dopsal, že je do auta, že jo, dole. Jo. Já jsem celé, jak jsem chtěl křičet, aby si střílel. I když počkej, teď potřebujeme to kladivo, aby jsme se tam k tomu dostali. Potřebujeme ještě, pozor. Tam se nepropadni, tam se nepropadni. No já jsem tam jenom zničil ten sailing, aby se nepropadnul. Dobře. Potřebujeme to kladivo, kde si, kde mám si to kladivo? Myslím si, že někde dole je to kladívko, takže když tak pojď za mnou, ať tam nejdu sám, zase už bych se podíval, už to vidím. Tady to je v pohodě, tady vím, že se můžeme tudy dostat. Tady se dostaneme sem. Jsem se slyšel nějaký zavřený dveří, ty krása, tady slyšel... Já tady slyšel strašidelný zvuky, spíš ta katastrofa, počkej, no. Pozor, tady je ten, co je ten oběšenec, to chceš, vem si to, jestli chceš. Co to je, já to nechci. Armor, tady to můžeme otevřít, a hele, tady máme toho papoucha. Tady nic, tady máme druhou. Oh, tady je, ty, a počkej, to není ale ona, to je nějaký villager tam je nakaženej. Co? Ty, no to ona je nějaká jiná, teď ta Granny. Ona co? Vypadá úplně... Jo, aha, já nemám tak čerpek. Tenegeš. Já si říkám, co, jaký nakažený villager, co? Ježišmarja, to je možný. Zabil si? Zabij. Asi ne, ale jak tak koukám, že evidentně my tam teda budeme muset jít, tady tudy. Já jsem se pájem koukal, no, jestli na hru můžeme jinudy. Hele, taky dáme na minutu do háje. Tak, počkej. Ještě chvilku? Jo. Yeah. Dobrý, na minutu je do hajzu. Bola po mě něco hodila, jo? Na? No, to je v pohodě, to mi nech, další máme. Tady nic. Tady je ta knížka, že jo? Máš knížku? Jo, iFile, jakože někdo skončil špatně, že jo? Jo, já tady, a vlastně, počkej. Tu baterku je, počkej. No tady dole to auto, že jo, s tou saunou. Jo, tohle to nefunguje. Tohle tu garáž můžeme jakoby otevřít. No ale kam tu baterku máme dát? No, co to je? Above the mine door. Aha, tak to tady nebude, to bude někde předtím. Venku. Hele, nevím, pojď rychle nahoru. Nebo do toho dropru tady? Hele, radši to tam ještě nedávej, tady je nějaký safe, ale ten nejde otevřít, mi přijde. Dobře, to jsem asi neměl ničit. Hele, tady jsou ty terrorizéry, že jo? Já je vezmu. Jo, vem je určitě. No dobře, jdeme nahoru zpátky asi. Já už tady jsem a počkej, já teďko se asi dostanu ven, si myslím. No k tomu papouškovi tady se dostaneš, myslím, jestli jsi rovně. A jsem venku. Jo, já už tam jdu taky. Jsem teďko momentálně venku, tady large čestka vevnitř momentálně, tady to nemůžeme ještě otevřít nic. Počkej, kamume, já jsem vevnitř a tam je Granny. No počkej. A kde jsi, ale? Dostal jsem jí. Je mrtvá, jo? Dobrý, je mrtvá, pojď dovnitř. Kudy jsi šel, jo, tím tlačítkem, jo? Jo. Dobrý. Pohodě, hele. Ten melon jsme ještě nesebrali, že jo, hele. Jo, a tady mám ty cutting pliers, ty už máme nahoru, to můžeme potom vzít, ty už mám. Tady jsou sušenky dvě, no tak jsme je sebral, díky, no. Počkej, tady je napsáno, tyhle ty sušenky, že jsou špatný pro papoušky. No tak teď máme zabít toho papouška, že jo? Já si taky myslím, tak proč mi říkali, že mu máme dát nějaký ty semínka? Tady je ten meloun. Ten meloun. Už máš to kladivo? Můžeme ho položit na stone slab, koukám ten meloun. Kladivo nemám, ale tady jsou... Tady jsou semínka byly. Já vím, právě to vím o nich. Just from same beard, to je pro ptáka, že jo? No, takhle, tak to zkusíme, schválně s tím ptákem teda, jo? Zkusíme to teda nějak vyřešit. Já mám, hele, tady jsou ještě karp... I see you, hele, už je tady někde. Jida. Možná se teďko tady objeví, kapujeme, pozor. Já jsem přesně... Je tady, pojď mi jí zaho, pojď sem, je tam dole! Je, počkej! Zabiju. Dobrý, je jo. To! Pojď, nice. Hele, musíme, máš to kladívko na ty signy? Bez toho ještě furt ještě nemám, já nevím, kde jsme ho sebrali. Já vím, kde jsme ho sebrali, jeden nahoře. Tam jak bylo toto, počkej, musíme... Jo, počkej, nahoru. Cutting players, já už... Ne, my potřebujeme právě nejdřív to kladívko. No, bez toho se nehneme, že jo? No právě, to musíme nejdřív pořešit, já teďko, aby se přiznal, tak vůbec nevím, kde jsme ho sebrali. Já vím, že jsme ho sebrali někde nahoře, to kladívko, nebo ten to tady spíš někde dole? Počkej, já jsem teďko tady dole. Nebude to spíš někde tady? Kabume, pojď sem, pojď tady ke mně dolů. Bez toho se nehneme, že jo? Jo, tady je to kladívko, mamo. Pojď sem dolů, prosím tě. A kde seš dole?
Počkej, já tě portnu, bude to jednodušší. Hele, bude to jednodušší, dáme tp, kabum, vendalice, dobré. Čus. Jo, jsem tady, jo, tady Tady, já ti to otevřu. Jo, ty, jo, tak mi to otevři, já tam dojdu. Vydrž. Běž tam. Paráda. Jo, máme. Tam je to kladívko právě, no. No a ještě to bylo něco takového, ta frýzy trapka, no jasně, no. To je trapka právě, kdyby bývá, jakože jí tam nějak jako to zastaví. Jo, jdeme nahoru, pojď. Jdeme. Jdeme nejdřív pro nějaké ty věci. Počkej, chceš to zkusit na to ptáka? Počkej, tady ještě vezmu tohle. Teda jako, vy jste nám psali, ať mu dáme ty semínka, jo, tak své. Dej mu semeno. Mám speciální klíč ještě, jo. Já mu dám semeno, special klíč, no, dej mu semeno. Už jsem ho dal, no, jedno. Počkej mi tam, ukáž mi, co to semeno, co na tom semenu je napsáno. Já myslím, že na tom věc určitě bude napsáno. Počkej! To se flákal, aha. No. Just for some bird. Ale když mu dáme kukýsku. Jo! To zabil! Paráda! A tam je ten kód, a mám ten kód. A co je na něm napsáno? 012867, na. Hej, tak super, tak tím pádem víme ten kód, a takže bychom ho měli zabít. Ne, že jsme měli dát semena. Ale hele, ještě máme tohleto, jo. Ještě tady jsem vzal tyhle ty speciální klíče, jo, z té truhly. Co to je za... Jo, special... Já vím, to jsme říkali, že I'm for somewhere, jakože pro něco to je, no. Jinak, prosím tě, hledej ten stone slab. Jo, až najdeš nějaký stone slab, tak na něj hodíme ten melon, protože já vůbec nevím, teda jako, abych se přiznal, kam bychom ho to měli dát. Stone slab, to je ta půlka toho stone slabu. No, taková ta půlka. Hele, tak jo, jdeme teda nahoru, jdeme to teda tam pořešit, ty máš tohleto kladívko, že jo? No a co potřebujeme ty vlastně ještě? No musíme hlavně pořešit to nahoře. Tam právě zkusíme dát toho medvídka tam na to. To by mě celkem zajímalo, co se jako sakra stane. No počkej, toho medvídka na co máme dát? No, když vlastně jo, na tu taky postil, lech, ty kráso. Na tu postýlku, vlastně sami, na tu postýlku. Jo, znič. To je tady to, že jo? Ježiš, to je hnusný zvuk. To je hnusný zvuk. Počkej, medvídka. Jo, plej tady do toho, to máme to dát do toho. Kdo tam jde? Ježiš, má seber toho. Právě normálně. Ty jsi to sebral? Počkej. To hraje. Co to je? Já nevím, co to je, kámo. Počkej. To hraje tu hudbu, ne? No vidíš, jak se to spavnulo? Zmizelo to. A teď je to pryč. A to jsi tam dal tu, jo? Jo, to jsem tam dal toho medvídka. To mi všichni psali v komentářích, abych tam dal toho medvěda. A tady to, ten cutting players, to jsme taky měli už, ne? Mám, počkej, to musím ten tak. Button zničit a... Good. Jo, a máme klíč, jo? Od čeho je klíč? Jo, počkej, já ho máš mám. Ho? Playhouse key. Unlock no to jsme měli minule. Jo, to jsme vlastně, to jsme otevřeli. Jinak hoď mi ty, darty, tyhle, tohoto. Jo. Ty šipky mi hoď, prosím tě, kdyby náhodou, jo, ať to máme prostě. A ještě prostě. Tady mám, jo, ještě mám trapku a tu baterku, ale co teď, jo? Ukaž tu baterku, jestli něco není napsáno, co tam je napsáno na ní vůbec? Above the main door, no. To je jakoby above, to je nad nebo za, já nevím, jestli to je něco takového, já osobně teďko nevím, co to já přesně taky značí. Já netuším above. Dobře, ty jsi šel kam? Máme teda dolů, ten kód. Máme kód, ale k čemu potřebujeme kód? Jako já vůbec počkej, nevím, čemu můžeme. Vím, co ještě, co jsme tady minule... Tady jsou ještě slovy, hele, tady jo, jsou ještě si... Právě, to jsme ještě minule nedořešili. Zkus no jo, to ale... teda zničit, no. Já se bavím, že tady těm přivolám. Já se taky bojím. Tak počkej, taky přivolej. Zavři to za sebou. Ty vlastně se lek do piči! Fakat jsem se lek jak kretén! Nechom ale lepší rytle! Já to viděl najednou úplně, co se děje a pak tam řeveš jak... Ježišmarja, dobré, tak jo, pohoda. Kamu ma tohle teďko fakt zabili. Teď jsem se fakt posral, abych ti pravdu řekl. Okay. Fakt jakože lek. Hele, počkej, já ji přivolám. Nejde to zničit, ta sračka. Nejde to zničit, já ji přivolám. Já ji přivolám a ty ji zabij, koukuj se. Počkej, dobrý? Máš, pojď zabij. Jo, je to v pohodě. Jo, nice. Takže, hele, prosím tě, toto teda můžeme zničit. Já to zničím těma no, cutting players tohle. No to je všechno. Co jsi to udělal? To jsem asi neměl, co? Co to je za zvuky?
Jako, jak to máme otevřít, to by mě celkem zajímalo. Co je? Já tady zase je! Jak, to teda nebylo ani minutu? To teda nebylo, no, to teda nebylo. Cože? Tak to je zajímavý. Okej. Okay. No, fuj. Počkej, máš to zpátky, počkej. Ten kafín, máš to zpátky, no, jo? Nemám právě, on mi to sebralo. No ten za... jo. Ale my to možná už ani nepotřebujeme, ti řeknu. Počkej, pojď za mnou, Kabume, pojď za mnou. A co za těma dveřma, jako? Já právě nevím. Je možný, že tam není vůbec nic, jo, ale počkej, pojď za mnou, pojď za mnou. Jdu, no, jdu. Půjdeme teďko tady dolů. Tam, jak jsme byli už předtím. Já zkusím teda tu Granny Moon teďko odrovnat zase nějakých 60 sekund, aby bychom tady měli hezky klid. Jenom teda jako... Je jo, tam? Jo, je tam. Taký tref. Holka, modrohoka, pojď ke mně. Počkej, odrovnám. Chcípne? Jo, teprve teďko chcípne. Tak a na 60 sekund. Dobrý. Tak je to v pohodě. Jo. Takže my potřebujeme teďko to pořešit tak, že potřebujeme jít dolů. Hele, pojď dolů. Jdeme dolů, tomu autu, že jo? A tam musíme něco vyřešit, tam už to musíme jak vyřešit, tady. Jo, ale tady to je otevřený. Můžu to zapnout? Jo. Jo. Pára, která dává energii tady tomuhle tomu. A nemám náhodou dát tu baterku do tohohle? Ne, tu baterku pochybu. Above the main door, co to sakra může znamenat? To je čestka tady, že jo? No právě, ale proč? A z druhé strany je tohle, z druhé strany je hooper. Myslím, nebo ne, to co ne, to je dropper. To je dropper, tady je dropper, že jo? Jo. No, je tady dropper. A jo, je tam dropper. Zkus to tam dát. Nic se nestalo. Počkej, a tady máš tlačítko. Nebo tady. To jsou normálně kola, že jo? Počkej, já jdu zpátky rychle nahoru, pojď za mnou, rychle. Dostaneme se ven. Dostaneme se ven, protože už máme kód, takže můžeme zase udělat nějakou další novou věc. Zase tu baterku sebou? Mám to. Já tě v rychlosti portnu, a ty nemusíš takhle půl hodiny běhat zase tady. Prosím tě, no, máme... Minule jsme šli sem, hele, tady to jde taky, jo, tohle. Minule jsme šli semka. Tady musíme něčím... No, to ti jde rozbít, tam tím klíčem jde rozbít tohleto, že jo? No právě to nejde, jo to tím, jo jasně, no, playhouse. No, a teď tady odsaď? Tak, portni se ještě jednou. Kam? Kde seš teďko? Mě to zůstalo, já jsem stál nahoře, no a dalo mi to ten, že jo. No ale... a tady je siky. No. Nejde ten, tohle je siky, to... nejde dostat. To jsme nedostali ven, to jsme nedostali, prostě to nešlo. To jsme vlastně neudělali, doháj, tak teďko sakra, co máme zase udělat? To je normální jako sklo, že jo? Můžeme něčím sklo nemůžeme rozbít a tohle to nad tím je piston, že jo? No právě, to je piston. To by jako chtělo, jako kdyby jsme měli právě zničit právě ten, no takhle, zapnout ten piston, aby to tak spadlo počkej, dolů. Tak počkej, pojď tu a teď. Nic, kámo. Nic. Počkej, tak tady není tady je tlačítko, myslím, že i. Vůbec nic to nedělá. Jako, ani... počkej, padlock? Kout, padlock, to je jakoby zámek, že jo, nějakej. No, tak a co ten kód, jako no, tam? No, kam se právě ten kód zadává? Tak to vůbec nevím. Nechceš vylézt už, já tady jako mám slowness, jump boost a saturation. Chápu, dobrý. Chápu. Nic vzadu, nevzadu nic není. Ne, tady žádný tlačítko není nikde. To mi přijde celkem dost jako zajímavý, jako zvláštní. Above the main door, ty kra... Doháje, teď ji přivolám. Už je tady zase, no, už tě zase zabila. Ty krásu, to jenom zavoláš a ona už je tady hned, jako. No, taky to. Haló, tady jsem! Bum, vale, dobrý den, naschranou. Ok, lidi, tak trošičku jsem se koukal plus minus na nějaký videjko, aby jsme plus minus teda aspoň věděli, co a jak máme teda dál dělat, protože vůbec teďko jsme celkem jako ztracený. Tamhle ty cutters, nebo ty, jak se to jmenuje, ty nůžky, tak ty jsem tam dal fakt blbě. A hlavně jsem zjistil, že Kabume, tamhle ty dveře, to je východ. No tak vidíš to, já jsem ti to říkal. To je finálovej východ, takže já si myslím, že nakonec ještě jedno videjko z toho Granny budeme nakonec točit a to už bude fakt totální finále, kde už opravdu budeme vědět úplně totálně, co máme dělat, ale... Co chci říct, my potřebujeme Kabume potřebujeme, tohle to potřebujeme, tyhle ty bílý, my je potřebujeme nějak získat, dva potřebujeme získat, který musíme dát dolů k tomu červenému klíči a tím no. My získáme v podstatě ten klíč, tím se nám to odemkne. No jak to získáme, že jo? No prosím tě, hele, já jsem teda, co mě teda teďko tak nějak plus minus napadlo, tak je to, že my když půjdeme teďko tady dolů,
Ještě dolů, no. Ještě níž. Tady pacha má... na ní, tady ona tady bude. No, já si jaký myslím, že má tady teďko někde bude ta... Ten zmetek, počkej, kde? Já tam vůbec, jo, dobrý. Pomalu, pomalu, v podstatě mě to jedno, já tady jako projdu a ono už sem nemůže, že jo. Takže v podstatě my se jenom takhle projdeme a už je to v pohodě. Hele, my stačí, když půjdeme ven. A já mám takový dojem, že mě tak napadlo, že tady máme v podstatě tohoto. Máme tady ten stone slab a když tady dáme meloun. Tak ho rozkrojíme, hele, no. Rozkroj to, no. No jasně, no, a máme kryjavý klíč. Co jsme dostali, co jsi dostal? Klíč, jaký to, od čeho to je, ukaž ho. To nevím, já jsem to ani nepřečet. It's a key for the safe. Oh, tohle je safe, počkej, tady je safe. To je k němu. Víš? Počkej, zkusím to schválit. Ne, kámo, to na to nefunguje. Nefunguje to na něj, to je safe a nejde... Oh, je tady, vypadni! A zas to zabilo Kabuma. No mě ne, já byl schovaný. Tebe to zabilo. No ne, ne mě ne. No, prostě nekecej, prosím ty, jo? What the fuck? Dej mi ten klíč. Hele, tady, prejže je to for the safe, prej pro jako pro safe to je, ale kde je sakra safe? Okay, for the safe. A co je safe? To je jakoby ten trezor, ne? No trezor, no. Kde je trezor? Tam dole byl, ne? No ten, jak jsem k němu šel, tak on nefungovalo. A podle mě to fungovalo, protože proto ten podle mě to zkoušel fungovat blbě. Já počkej. Nevím. Co to je? Ale tady bude, pozor. Je tam, je tam, je tam, je tam. No mě zabila. Paráda, fakt že jo, ty kráso. Konec. No jo, teď nás prostě zabije. Teď nám usekne hlavu teďko momentálně. Tak nám ji usekni, no. No jo, paráda, zabila nás. Bože. Bože můj. A znova jako game over, jo? Granny has chop your head. Ano, odsekla nám hlavu. Ne. Úžasný, no. Dobře lidi, já si myslím, že tady bychom to teda zase mohli znova ukončit. Protože furt ještě nevíme úplně, co máme přesně dělat na 100%. Já se asi fakt do příště podívám na nějaký video, abych přesně věděl postup. Co a jak máme dělat, nebo mi napište do komentářů, co víte nebo nevíte, co máme dělat, protože to je strašně moc, co musíme udělat a je to fakt hodně. Podle mě už v dalším dílu to už bude jako konečná, jako to už jasně, víme, už máme nějaký klíč, máme toho spousta moc, jako tu baterku bychom mohli už použít a dobře, že už to fakt bude katastrofa příští díl. Já jsem zjistil, že baterka se dává nad ty dveře, co právě máme odemknout. Jo. Jo, takže tam příště taky dáme. No, tak to aspoň víme, co máme dělat, tak se mají aspoň co kešit do příštího dílu. Přesně tak. Musíme hlavně z někde získat ty Iron Trapdory. No a bude to zajímavý. Takže asi tak, pokud se vám very klíbou, určitě hoďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování. Mějte se, čus. Čus.